Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 19 za Wolverhampton Wanderers a nově také za italskou reprezentaci. A právě za italskou repre se vrhneme poprvé do akce a to počínaje tímto dílem. Čeká nás dvojzápas kvalifikace na mistrovství světa, kdy se utkáme s Bulharskem a tuším se Švýcarskem. Pojďme se podívat, tady bychom to měli pro jistotu vidět, Bulharsko a Švýcarsko, ano, nespletl jsem se. Pojďme tedy doklepnout tu dobře rozjetou kvalifikaci a neudělat žádnou prasárnu. Měli by postupovat dva týmy v tabulce, takže už bychom to měli mít v podstatě jisté, ale samozřejmě čím lépe na tom budeme, tím lépe. No a teď se pojďme pořádně i trošku podívat na to, co budeme mít k dispozici. Pokud jste to chytili v minulém díle, tak jsem hovořil o tom, že jsem povolal do reprezentace Stefana El-Sharawiho, který je velice, velice univerzální, co se týče křídla, umí hrát nalevo i napravo, takže určitě se bude hodit, přece jenom tolik hráčů mít zde nemůžeme a nemáme, takže je potřeba mít univerzální hráče. Budeme hrát tedy 4-3-3, lehce defenzivnější 4-3-3, než které jsou k dispozici, tím, že středobod naší formace bude Marco Verratti s kapitánskou páskou, který bude mít spíše defenzivnější povinnosti. Uvidíme, vyzkoušíme to. Samozřejmě musíme si zvyknout na ty hráče, seznámit se s nimi, uvidíme, kdo tedy se své šance chopí a předvede se mi v tom nejlepším světle a bude potom ode mě dostávat šance i dále. Potom ve středu bude také Cristante s Pellegrinim, na křídle zatím asi na první zápas na zkoušku Bernardeschi, Lorenzo Insigne na straně druhé, v útoku Ciro Immobile, obrana čtyřčlena Barreca, Caldara, Rugani, Calabria a v bráně náš Gianluigi Donnarumma. Potom na střídačce máme připraveného Federica Chiesu, který umí hrát buď na pravém křídle nebo v útoku, to je velký rychlík. Rychlost je celkově trošičku naším problémem, nemáme tam vyloženě žádné rychlíky na křídlech ani v útoku. Insigne, OK, Bernardeschi také není na tom úplně nejhůře, ale především v útoku tam nikdo moc extra rychlý není, takže je dobré, že máme k dispozici Federica Chiesu, to je skutečně rychlík velice, velice dobrý, takže alespoň i tuto možnost tam máme, pokud bychom potřebovali. Potom tady je zmiňovaný El-Sharawi, Romagnoli, Florenzi na pravou stranu obrany, Balotelli, Barella a Belotti. Belotti to je spíše takový silový útočník, hlavičkář spíše. Takže je dobré, že máme i tuhle možnost připravenou potom na střídačce. Tady je mladý, talentovaný Patrick Cutrone, ale ten, jak vidíte, je ještě z nějakých ligových zápasů za svůj tým unaven, stejně jako Pezzella a Jorginho, ten je vyšťavený hodně, takže ten se do zápasu nepodívá. Tohle je tedy sestava, se kterou se vrhneme na naši první překážku. Co se týče taktiky, tam jsme měli původně nastaveno držet se zpět. Já jsem to zvedl, že udržovat jakoby pressing, když soupeř bude mít udělat nějakou chybičku, takže využít situace, pokud to bude potřeba. Co se týče šířky, nebudeme to příliš roztahovat. Co se týče toho, jestli budeme spíš vytažení nebo zatažení, byli jsme původně dost zatažení, já jsem to trošku vytáhl a možná, že to vytáhnu ještě lehonce výše. Protože přece jenom máme trošku zahuštěnější ten střed, abychom tam ve středu hřiště ty míče vybojovávali. Necháme to zatím takto. Co se týče ofenzivního stylu, můj předchůdce tady pro italský národák nastavil hru na dlouhé nákopy. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že máme dost hráčů na středu, že bychom měli hrát spíše na držení míče. Zkusíme to alespoň takto. Opět šířka ponecháme zatím takto. Co se týče počtu hráčů, kteří budou nabíhat do 16, tam to trošku zvedneme. Tohle prostě preferuji, když tam máte možnosti, kam nahrát, kam nacentrovat. Co se týče náběhu na rohy a na přímáky, na rohy tam dáme klidně maximum, to mám rád. Přímáky můžeme ponechat tak, ať je někdo případně vzadu, když bude potřeba. Co se týče instrukcí, Lorenzo Insigne má takovou volnější ruku, ten se může pohybovat, jak uzná nejlépe za vhodné. Ciro Immobile bude falešná devítka, bude vypomáhat ostatním v útočení. Bernardeschi má příkaz zasekávat dovnitř, do středu hřiště z křídla, takže uvidíme. Potom střed nic extra zajímavého.
Tady jsem si všiml jedné šílenosti. Rugani má jako stoper nastavené instrukce, aby hrál, když jsme u míče, jako útočník a nabíhal do šestnáctky. Tohle je podle mě příliš riskantní, to se mi nelíbí a to dám tak, aby se zůstával vzadu, tak jako klasický stoper. Tam by byly možná potom přece jen velké díry a to nechci. A potom Calabria, Bareka, naši krajní obránci. Co se týče rolí, Verratti tedy kapitán, rohy bude zahrávat Bernadeschi, penalty a přímáky Ciro Immobile. Takže, ne, sorry, spletl jsem se. Přímáky Bernadeschi, rohy tedy Bernadeschi a Insigne, levá, prava podle jejich oblíbené nohy. No a to je víceméně vše, tak uvidíme. No a dámy a pánové, máme tady ještě jednu peprnou záležitost. Jak můžete vidět, u Jorgeho Moria přistoupilo k němu Atletico Madrid a chce ho podepsat. A má tam tu výstupní klauzuli, takže nás úplně obešli, vůbec s námi nic neřešili, nevyjednávali, protože má výstupní klauzuli, kterou aktivovali. A bohužel jsem dříve neměl možnost s ním vyjednávat na novém kontraktu a odstranit tu přestupovou klauzuli. Zkusíme to nyní, jestli když už vyjednává s jiným týmem, jestli budeme moci to s ním vyřešit my a přesvědčit ho, aby u nás zůstal, protože to by bylo velice špatné, protože bychom o něj přišli za výrazně nižší cenu, než kterou ve skutečnosti bude mít, a navíc ho ani prodávat nechci, takže bychom o něj opravdu přišli, čili pojďme to zkusit a OK, alespoň vyjednávání bylo zahájeno. Nevím, jestli tím můžeme zastavit to jednání s Atletikem, nebo jestli vyloženě OK kývne u nás, ale pak se za dva dny rozhodne, že kývne i na nabídku Atletika, takže musíme mu nakouřit ten plat brutální, tak aby se tady koupal v těch penězích a zapomněl na nějakou španělskou La Ligu. Takže co se týče jeho role, co byste si vy představovali, pánové? 19 let? Jakoby naděje? Naděje? Co? OK, nechtějí mít přímo jakoby naděje, protože to by asi znamenalo, že moc nebude hrát, chtějí mít do rotaci, aby pravidelně dostával do sestavy. Ne, musí hrát každý zápas, ale to je v pohodě, to je v pohodě, takže v tom problém nevidím. Tak, co se týče počtu let, na které s námi může podepsat, klidně dáme 5 let, pokud se jim to bude líbit, a nemají s tím problém chlapci. Paráda, začíná to dobře. A nechtějí výstupní klauzuly, to bych ani nechtěl, to bych zrušil, pokud by tam byla, to je to, co nás do těchto pruserů přivedlo. Takže super. A teď plat. Super, oni nám nabízejí jako první své představy, to mám strašně rád, to je nejlepší. A chtějí 47 tisíc, což je méně než kolik bere momentálně, ale chtějí solidní podpisový bonus a také za 10 zápasů další 470 tisíc. V tom problém nevidím, nicméně, my se rozhodneme to trošičku ještě vylepšit, protože musíme tam trošku medu namazat na tu nabídku, abychom ho skutečně udrželi u nás. Peněz máme dost, takže ti, synu, nabídnu o 20 tisíc víc, 67 tisíc, podpisový bonus ti dám o 200 tisíc, o 300 tisíc víc, abys neřekl, že jsem škrt. No a co týče toho bonusu, udělám to možná lišácky, odstraním mu bonus za... OK, to se nedá změnit, oni si řekli takový bonus, tak jiný bonus nemůžete nabídnout. Tak řekněme, že za 20 zápasů dostaneš mega. To je rozumné. Pojďme potvrdit, myslím, že s tím by neměli mít problém. Tyhle, teďka by to zamítli, tak bych se tady rozsypal smíchy na zemi. Protože ve FIFA se může stát cokoliv, já bych se nedivil ničemu, ale... Tohle není to, co si můj klient představoval, ale protože tenhle klub miluje, tak s vámi tedy podepíše. Super. My jsme mu skoro zdvojnásobili jeho platové požadavky, úplně se může v těch penězích opravdu koupat a oni ještě vypadali na sraní. Ale ten úsměv mi na tváři asi zamrzne, protože jak vidíte, nezmizelo to, že s ním vyjednává Atletico Madrid, takže já jsem doufal, že toto tím vyřešíme, ale nevyřešíme, takže i když teďka aktuálně výstupní klauzuly nemá, tak asi stále to hra bude počítat jako, že byla aktivována v době, kdy ji měl, takže to vypadá špatně, i přesto, že jsme se snažili. No a dámy a pánové,
Máme tady také vyřešen problém Alexandra Mejreleše a jeho výstupní klauzule, které se nám novým vyjednáním kontraktu povede zbavit. Tady jsou jejich platové požadavky, které můžeme přijmout. Ta jejich původní má nabídka se jim úplně nezdála, trošku jsme to ale zvedli a už si můžeme potřást pazourama. A Mejreleš tedy prodloužil a navíc jsme se zbavili výstupní klauzule v jeho kontraktu, takže paráda, paráda. A dámy a pánové, tam jste mohli vidět dobrou zprávu. Dobrá zpráva, která nám tam naskočila. Vyjednávání mezi Moriem a Atletikem Madrid skončily. Nedokázali se dohodnout, takže jsme ho přece jen uchlácholili a ta vylepšená nabídka, kterou jsme mu dali, ho zaujala více než Atletico a zůstává v naší vlčí smečce. Paráda, teď si můžeme oddechnout, protože jakýkoliv další transfer už by musel jít přes nás. My bychom to museli odsouhlasit. Všechny výstupní klauzule byly z týmu zrušeny. Pouze u, myslím, že Bernarda Silvy zůstala, ale ta je nějaká 180 milionová, takže to vůbec nemusíme řešit. 6 hodin do konce přestupové uzávěrky a Paulo Dybala je stále největším přestupem tohoto přestupového okna, zatím nás nikdo netrumfnul a troufl bych si říct, že možná asi ani netrumfne. Nějaké podpisy tady probíhají, máme tady nějakou jednu zprávu a sice, že se někdo zajímá o Benjamina Mendyho, kterého mám v užším sledování, ale neplánuji ho koupit, takže nás to nemusí úplně zajímat. No a uvidíme, co se nám upeče ještě dále. Já si myslím, že pro náš klub je to vyřízeno, alespoň co se týče příchodu, uvidíme, jestli nám přijde ještě nějaká nabídka na hostování nebo na přestup některého z našich hráčů, ale myslím si, že většinu už jsme vyřešili, takže by to mělo být poklidná přestupová uzávěrka pro náš tým. Tady Roman Zobnin přestupuje do Leverkusenu, 4 hodinky zbývají. Bakayoko z Chelsea do Juventusu, Ban tady má také nějaký podpis a to je právě Benjamin Mendy. 60 milionů a přestup pro něj do Bundesligy. Podíváme se, jestli Kimpembe přestupuje v rámci Německa za 73 mega, to je solidní pálka. My na 70 mega tohle už jsme ale viděli. No je to tady, dámy a pánové, přestupová uzávěrka ukončena. Nicolas Pepe přestoupil do RCD Espanyolu, to je solidní talent. Takže zajímavá posila na konec přestupové uzávěrky. No ale pro nás je vše uzavřeno tady. Zranění naštěstí není tak vážné. Během tréninku se nám zranil Bernardo Silva. A zdá se, že nějaký sval natažený. A jsou to 2 týdny, kdy nám bude chybět, což je špatné. Ale 2 týdny jsou ještě relativně v pohodě. Ono by to mohlo být třeba 2 měsíce nebo více, jako dřív v minulé sezóně u Marquinhose. Takže buďme rádi. Tady je náš report z juniorky, která čítá Skaldu a Pletefueta, kteří vypadají oba velice dobře, pěkně nám rostou oba, 17 let oba dva stále, takže paráda, paráda, s oběma počítám, že je časem vytáhnu z juniorky a postupně by se mohli zapojovat i do Ačka a uvidíme, myslím, že mají budoucnost velkou. No a ještě jeden možný deal po skončení přestupové uzávěrky. Manchester City chce našeho mladého talenta, 17-letého Denise Tesaře, za 1 350 000, které nám nabízejí, ale absolutně nehrozí. Ne, nikam, až zvlášť ne do City. No a je to tady, dámy a pánové. První reprezentační utkání tohoto let's play na stádiu Olympiku. Itálie versus Bulharsko. Utkání kvalifikace na mistrovství světa, které se blíží, nutno říct, že ne mou zásluhou, protože já jsem se k týmu dostal až ke konci samotné kvalifikační fáze. Jak vidíte, jsme na prvním místě, Švýcarsko za námi o 3 bodíky, Bulharsko poslední, takže by to mělo být snadné utkání, alespoň papírově, ale obávám se, že to nic snadného nebude. Je to můj první zápas za italský národák. A uvidíme, jak si s kluky sedneme. Mám taky divný pocit, že to je nějaký bug, to se mi ještě v životě nestalo, aby se ta kamera sekla na tak dlouho. Stále se nemění a už je to snad, já nevím, 20-30 sekund, co je pořád tady tento záběr. Teďka se to nějak zvláštně přeplo, ale ani s tímhle jsem se nikdy nesetkal, tak to nám začíná zajímavě, doufejme, že se alespoň k zápasu dostaneme.
a že tam žádný další problém nebude. Vypadá to, že neuvidíme ani soupisky. Někdy by úplně ten TV přenos, jakoby, který je před tím zápasem, úplně zmizel. Vůbec se nám neukázali soupisky, nic. Tak to je poprvé, co něco takového vidím ve FIFA 19 a celkově snad ve FIFA, to si nepamatuju, že by se mi někdy něco takového stalo. Bulhary nikde nevidíme, ale už jdou tady, tak snad budeme moci hrát aspoň. Tak pískej, chlape. OK. Problém vyřešen, zdá se, že hrát můžeme, tak pojďme zahájit utkání. Cristante a Pellegrini a postupně budeme pokračovat vpřed. Tady Bernadesi, který si tam zběhl z křídla. S útokou Immobile napomáhá, předá Bernadesimu, ten zkusí vyslat centr, bude to tam zblokováno, ještě Bernadesi zkouší najít své spoluhráče, Bernadesi patičkou na Immobileho. A ženeme se kupředu. Teďka tam nabíhá další hráč, to je Calabria, který tam podpořil ten útok a Bulhaři se osvobodili. Pojďme ale okamžitě rychle napadat. Zbavit je co nejrychleji míče, tady Delev upaluje po křídle, ale dobře. Immobile z útoku vybojoval míč zpět, nicméně jsme jej v zápětí ztratili. Teď pozor, tady se žene Delev kupředu, ale ta přihrávka nebyla dobrá. Ještě ale může Popov zahrozit. A tohle, tímhle nezahrozí, tím opravdu ne. Mradeši, zatím dobrá kombinace od těchto dvou borců v úvodu zápasu. Míč před golmana, ale Bulhaři zatím stále drží. Tady další chybná rozehrávka v jejich podání, trošku nervozita. Tady pokus o přenesení hru, ale Popov tam byl dříve, ale byl pod tlakem a byl trošku nervózní. Vykopl to tady za čáru. Zatím asi po prvních 10 minutách utkání, jaké se dalo očekávat. Bareka na Insigneho, ne, to je Cristante, který to tam zkusí propasírovat. Immobile tam najde Pellegriniho, který pálí, ale první šanci zápasu nedokázal využít. Vidíme, jak moc vedle to šlo, no, to jsou tak 2 metry, to nebyl úplně ideální pokus. Insigne, Cristante, Pellegrini a dloubáček přes obranu na Bernadesi. Ten zkusí okamžitě vrátit míč zpět, ale dobře, tam teďka zapracovala bulharská obrana. Nedělev, kterého stíhá Pellegrini, tady tohle přihrávka zdála se na zdař Bůh, ale nakonec tam byl jako první Kolev. Tady už posílá míč dozadu. A i Bulhaři si zaútočí. Nedělev tady teďka dobře vymíchal našeho hráče. Tohle je nebezpečný míč na naši bránu. No, ti se s tím nemazali. Vyložně tam poslali hnedka centr a náš obránce byl přehlavičkován. A tohle bude práce pro Giginu. Který posílá míč kupředu. A Popov může znovu zahájit další akci Bulharů. Tady Kolev. Vidíme, jakou má rychlost, nepůjde do toho sám, nechtěl to riskovat, tohle míč opět pro Donnarumu. Posílá míč kupředu, Pellegrini na Insigneho. Immobile by mohl vrátit zpět. Série přihrávek, stále Lorenzo Insigne, který drží ten míč, chce na sebe natáhnout hráče. Všichni Bulhaři jsou v 16, stále ještě Lorenzo. Teď předá míč, tam bude Immobile, ten by si uměl tělem odstavit toho hráče, natáhnout ho na sebe a teď tam poslat. No, tak tohle nebyl ani centr. A Nedělev navíc ještě s tím vybojuje ten míč a bude tady mít teďka otevřený prostor. Předává Kolevovi, který tam dělá takovou skoro až nechtěnou otočku, se mi zdálo. A můžeme zase my upalovat kupředu, tady to bylo na hranici offsideu, ale offside by to být neměl. Bernadesi, zkusíme poslat takový přízemní míč. Ale přes obranu neprošel, škoda. Tady ale se otevírá obrovský prostor. Poté, co tam bude chybět Bareka, který byl vepředu, ale ten je mnohem rychlejší než bulharský ofenzivní hráč. A tak byla akce zastavena. No já jsem říkal, že to nebude, kdo ví jak jednoduché proti Bulharům. 27 minut za námi, ale teďka tam jsme v přečíslení. Stále Bernadesi, který zkusí zakončit sám, ale nebylo to příliš prudké a navíc přímo do golmana, který měl úhel pokrytý. A tak budeme zahrávat první rohový kop zápasu. Pojďme to tam poslat do toho Chumlu. Tam máme solidně vysoké hráče. Ještě Bareka zkusí poslat ten míč na bránu, ale dobře, teď Marco Verratti, kterého vidím snad poprvé u míče. Immobile. Cristante.
pokus vrátit míč na Immobileho, který pálí z dálky a Ilef se musel výrazně protáhnout, tohle byla dobrá akce a skvělý pokus od tohoto zkušeného útočníka. Tady to vidíte ještě jednou, velice dobrý zákrok, který udržel při životě bulharský tým a my můžeme zopakovat další rohový kop a Bulhaři opět připraveni, ještě Bareka, který má znovu šanci vystřelit z dálky, tentokrát to zdá se byla lepší střela, ale byla zblokována. Immobile, škoda, myšlenka dobrá, ale neprošlo to kam mělo. To bylo velice chytré. Perfektně tam zastínil jeden z těch hráčů tu přihrávku a Bareka tady teďka v problémech, ještě tam bojuje Insigne a Rugani musí ten míč poslat do bezpečí. Teďka jsme tam měli trošičku chaos a zmatky. A pojďme kopředu. Tady je Verratti, ale teďka mu tam nikdo nenabíhá. Takže podrží sám, až teďka se tam zjevil Bernadeschi, který pošle takový nadýchaný míč. A Insigne na podruhé dostává míč do sítě. To je sice prcek, to není žádný hlavičkář, ale Bernadeschi poslal takový pomalejší míč. Nebyl to žádný prudký centr a našel tak Insigneho volného, který si počkal na ten balon. Pěkný nadýchaný balón a s tím kluci nepočítali, první zákrok Ileva ještě velice dobrý. Ale Insigne se dostal ještě k té dorážce. A v docela těžké... Tak Insigne asi už nebude mít děti, jestli je nemá, tak to je smutná událost pro něj, protože ten dostal takovou kopačku snad i kolíkama do choulostivých partií, že se divím, že ještě chodí, protože většina lidí už by se asi složila k zemi. No, tak tady vidíme, že obětavost našim hráčům nechybí a pro gol udělají cokoliv, klidně i přijdou o své potomky. A tady pozor, Delev může okamžitě zareagovat a tady není nikdo z našich hráčů a naštěstí Nedělevův akrobatický pokus byl výrazně mimo. Pozor, pozor, tady Verratti nedokázal zpracovat ten míč, který se k němu dostal, ale teďka svou chybu napravil. A můžeme postupovat vpřed. Tohle žádný super rychlý protiútok nebude, musím trošku zvyknout na odlišný styl hraní s italskou reprezentací. Tady Bareka, pojďme postupovat kupředu trošku s rozumem a s rozvahou. Ne nic extra zbrklého, pěkně postupné přihrávky. Bradeši, dobře, teďka Immobile. Cristante, Insigne zkusí vypálit, tam mu stínil dobře Immobile golmanovi, takže vůbec neviděl tu střelu, ale poradil si s ní dobře, že tady odražený balon a znovu aktivní Immobile. Tohle bylo příliš slabé, ta zpětná přihrávka a rozhodčí se rozhodl ukončit první poločas. A zatím je to OK. Ujali jsme se vedení, výkon není úplně špatný, ale je vidět, že se sehráváme. A doufejme, že druhý poločas přinese ještě nějaké zlepšení. No bylo by ideální, kdybychom vyhrávali už tak 4-5-0, abych mohl trošku více prorotovat tu sestavu a vyzkoušet více hráčů. Takhle je to stále poměrně vyrovnané utkání, minimálně gólově určitě. A nemůžeme to samozřejmě, ani to nechceme podcenit. Druhý poločas je zde a dostáváme se k míči. Tady Marco Verratti, kapitán, předává Pellegrinimu. Táháme to zatím přes střed. Tady se teďka otevře skulinka. Cristante, bude se tam zabíhat Immobile, ale ta přihrávka byla buď tečovaná, nebo strašně mizerná, protože šla úplně rovně místo, aby šla do té české uličky takzvané. Calabria. Pellegrini se stihne natáhnout. Immobile ještě to přepošle, tady bude rozběhnutý Cristante, který pálí a je to 2-0. Tak teď jsme bulharskou obranu rozebrali, myslím, parádně. A Cristanteho střela byla také velice solidní, gólman nezvládl zareagovat. Tady to můžeme vidět ještě jednou. Tak to je velice dobrý vstup do druhého poločasu a přidáváme druhou trošku uklidňující branku. No nechybilo mnoho Ilevovi a málem se dotkl a vyrazil by to mimo bránu, ale nestalo se, 2-0, zatím solidní. A tady je Brian Cristante, zajímavé jméno křestní pro Itala.
No a pojďme pokračovat v tom zatím solidním výkonu. Neinkasovat, být pozorní vzadu. Tady GG bude mít trošku možná problémy a myslím, že ale nakopl Deleva, ano, takže bude moci odkopávat od brány. Dobře, Verratti vybojoval míč. Bradeši může na středu najít Pellegriniho. Tady teďka prostor propaz na našeho útočníka, ten nevyšel a teďka tady budou muset naši obránci upalovat zpět. Tady je Delev, který posílá míč okamžitě do 16. Vůbec se s tím nepáře. Rugani naštěstí zachránila. Tady je obrovská šance pro Bulhary. Naštěstí GG byl připravený. Tak teďka jsme měli smůlu. Ten míč se tam tak nepříjemně odrazil přímo na úplně volného hráče. Ale nebezpečí nekončí. Je tady rohový kop. A Donnarumma chvíli vypadal, že neví snad ani kde ten míč letí a tak nějak na poslední chvíli zareagoval, ale zareagoval dobře. Pellegrini teďka tam má možnost najít Bernardešiho, co se mu také povedlo, ale ten je okamžitě v obklíčení hromady hráčů. Přesto jsme si s tím zatím poradili. Calabria počká si, až se mu tam dostane Pellegrini. Teďka tam, to je pozdě, tohle už je pozdě, přesto to ale nakonec vyšlo, myslím dobře. Bernardeši ještě pomalá zpětná přihrávka a z toho nic nebude, no. Kluci se ještě hledají pod mým vedením. Ale ono to přijde s časem. Teď ale zpět, protože se tady dopředu dostávají Bulhaři a Verratti. Ten tam zatím velice dobře na tom středu operuje a především ty defenzivní pokyny si plní velice dobře. Insigne ještě má dostatek sil, takže se pokusí využít své přednosti a to je rychlost a průbojnost. A jak vidíte, dostal se přes jednoho hráče, přes druhého už ale ne. Oba ti Bulhaři měli tak dvakrát tolik více centimetrů a kilogramů jako Lorenzo a nakonec ho udolali společnými silami. Tady je zpět u míče. Cristante, Verratti, Pellegrini. Je to tam dost zahuštěné. Dobře, Verratti měl by dát zpět, povedlo se Pellegrini. Verratti, to si předkoupil příliš, dostane se k zakončení, ještě stihneme mít před čarou, ale tenhle center nenašel vůbec nikoho z našich hráčů. Bareka může tak přenést hru na druhou stranu. Calabria trošku problémy se zpracováním. Vystartoval tam proti němu hráč Verratti, tady má Cristanteho. Ten umí vypálit, ale raději jsme podrželi míč na svých kopačkách. Insigne znovu má šanci poslat center do 16. A teď tam bude Bernardeši, který se dostal k té hlavičce. Ale Ilef opět připraven a v 72. minutě stále vedeme o dvě branky. Tohle je slušný nákop téměř přes celé hřiště, Delev ale nedokázal zpracovat. No a máme tady střídání. Střídá se na straně Bulharu, ale také na naší straně. Potřebujeme poslat do hry čerstvé hráče. Do hry nastoupí El Shaarawy, Federico Chiesa a Nicolo Barella na střed. Dolů jdou tedy Insigne, Bernardeši. Plus minus 15 až 20 minutek do konce zápasu a tady je právě Barella. Verratti, který by také potřeboval ideálně vystřídat, ale musí zůstat. Více než 3 střídání nemáme. Tohle je regulární zápas, není to žádný přátelá. Calabria. A tohle mu nevyšlo. Nepřel Chorbačidžodžínský. Wow, zajímavé jméno, to zní tak až... Ne. Chtěl jsem říct, že to zní polsky, ale když jsem to teď viděl po druhé, tak ne, to nevypadá úplně polsky. Chiesa tady vybojoval ten míč. Pellegrini. Nebylo to úplně stoprocentní a mohli jsme si s tím poradit lépe. Nakonec naše akce končí. Pozor na ty dlouhé nákopy, tady zase to byla práce pro Donnarummu. U míče budou Bulháři, kteří mohou ještě zahrozit, samozřejmě hrají také o svou čest, jestli jsem se díval dobře, jestli si dobře pamatuju, tak snad mají 0 bodů na svém kontě za celý průběh té kvalifikace. Tady Immobile pěkně může rozběhnutého Bareku najít, povedlo se, pošleme tam znovu centr a Chiesa zvyšuje na 3-0. Druhý gol hlavou a je to čerstvý hráč, který se dostal do hřiště během posledních minut a hnedka se předvedl gólovou trefou. Tady pěkný centr, tuším od El Shaarawyho, ještě tam byl zbořen, snad Immobile v 16. jedním z Bulharů, ne, to byl asi Pellegrini, ne, to neuvidíme.
Wow, ten padal k zemi jako uťatý, jakoby byl v bezvědomí, to bylo hodně zvláštní, takový pád, to nevím vůbec, co to bylo. Tak snad budou všichni v pořádku a tady je Zerikoch je za jeho první branka v kvalifikačních zápasech. Pozor. Další práce pro Donnarummu, ale pískalo se žlutá karta, tam to byl samozřejmě ostrý obranný zákrok. Nevyšlo to, málem to trefilo míč, ale netrefilo, takže po zasluze se tady no málem to netrefilo míč, no po nějaké dvě sekundy to netrefilo míč. Ještě jedno střídání, píská se Bučí. Poslední minutky a šance pro Bulhary zahrozit ze standardky, ale dobře si to tam Pellegrini pohlídal. Tady je už vyšťavený Ciro Immobile. Táto, co nejdéle může, pošle míč dopředu, tam je naopak čerstvý Chiesa, který může upalovat a přesprintuje naprosto jednoznačně bulharského obránce, posílá míč technicky na bránu, ale ten úhel byl příliš velký, i Lev si s tím poradil. Nicméně to nás nemusí mrzet za tohoto stavu, už šlo pouze o kosmetickou úpravu skóre, ale určitě by byl Chiesa rád, kdyby přidal další branku. A já samozřejmě také, že tady Pellegrini vybojuje. A můžeme v klidu vrátit dozadu, tohle už dohrajeme. Tak, ještě jedna šance, Al-Sharawi. Chiesa se k hlavičce nedostane. Právě teď nám vypršel ten nastavený čas a právě teď také rozhodčí zápas ukončil. Dámy a pánové, vítězná premiéra na lavičce italské reprezentace. A myslím si, že povedená. 3-0, udrželi jsme čisté konto, střelili 3 branky. Ano, Bulharsko sice není úplně top soupeř, ale mnohdy takové týmy právě bývají nepříjemné, špatně se proti ním hraje. No ale poradili jsme si s tím dobře. No dámy a pánové, tady hororové okamžiky pro Lorenza Insigneho těsně před střelenou brankou. Ty vole. Chudák. 13-4 na střely, 52-41 držení míče, takže myslím, že jsme přehráli docela jasně. Antonio Pareca zvolen nejlepším hráčem utkání se z pozice levého obránce, velice zajímavé. Insigne také parádní 9,3 osmička od Cristanteho, Bernardeschiho, Immobileho, Pellegriniho a další hráči také solidní. No a zde je pohled na tabulku před posledním zápasem skupiny. První místo 22 bodů, utekli jsme Švýcarsku, který bude náš poslední soupeř, to by mohlo být velice zajímavé utkání, ale pokud se nemýlím a nepletu, tak už nám v podstatě o nic nejde. I skóre je solidní 18-7 po 9 zápasech, takže paráda. A další kvalifikační utkání je zde. Tentokrát se setkáme se Švýcary, kteří jsou druhým nejlepším týmem v naší kvalifikační skupině, takže nás nečeká nic jednoduchého a představíme si také další hráče. Jednak proto, protože dost hráčů po tom prvním zápase nebylo úplně 100% fit a byli docela unavení, takže to prostřídáme, ale hlavně především proto, protože potřebujeme si ty další hráče vyzkoušet a kdy jindy, než v tuhle chvíli, kdy už máme v podstatě jistý postup na mistrovství světa. Pokud se nebude hrát ještě dalších 10 zápasů a nějak jsem si to nespletl, ale mělo by to být v pohodě. A opět to vypadá, že je to zabagované. Nevím, jestli to je u všech reprezentačních zápasů, nebo jenom u některých, nebo z jakého důvodu, ale stejně jako v minulém zápasu zabagovaný úvod, tady se to prostě sekne na celou dobu. Není tam vůbec představení sestav, vůbec nic podobného, prostě se to sekne a potom se až rovnou zapne zápas. Takže pokud někdo s tím máte taky zkušenosti, stalo se vám to, stává se vám to, víte, čím to je, proč to je, jak to opravit, dejte mi když tak vědět do komentů. Tady v bráně Mr. Perrin, jednoduše proto, protože Gigiho, ať ho pošetříme pro vlky, protože bude nám končit reprezentační pauza, tak ať je chlapec připravený vrhnout se do své práce v klubu a vyzkoušíme si také Perina, to je velice kvalitní gólman, takže nemám obavy, že by předvedl něco strašného, no a pojďme se na to vrhnout. Utkání zahájeno u míče, nejprve tedy domácí Švýcaři. Tady Shakiri, to bude o poznání těžší soupeř než Bulharsko.
A uvidíme. Dobře tam Pellegrini vybojoval. Dostává se k němu míč zpět. Pěkně ho protáhl na Jorginho. A ten zkusí najít Patrika Kutroného. Teďka se tam ale potřebuje ten míč dostat zpět a Barella zakončovala, Birke chytá. Tak tohle byla hnedka dobrá úvodní akce od našeho týmu. Jen tak dále, kluci, jen tak dále. Tady Fernandes, Brillembol, jeden z největších talentů ve švýcarském týmu. Ale, Pellegrini, chtěl jsem říct, vybojoval míč, ale nakonec se tak nestalo. Tady Florenzi. Ty vole! Perin naštěstí připraven, tak to jsem nečekal. To jsem myslel, že to půjde větším lobem, ten centr, nakonec to šlo přímo do Švýcara. Ale vše vyřešeno. Tady pokus o kličku a El Shaarawy zastaven. Proletěl se tam trošku teatrálně. Až jsem se lekl, že bude se pískat simulování, ale nestalo se tak tady Mbabu a velice dobře Mbabu toho. Ten proti nám hrál snad někdy, nevím už za jaký tým, ale určitě mi to něco říká. Tady jsme byli trošku v nesnázích. A podívejte se, ve čtyřech hráčích tam napadají Švýcaři, El Shaarawy musí úplně přenést na druhou stranu, nebylo to úplně přesné tam, kam jsem chtěl, ale teď se tam k Florenzimu ten míč dostal. Tohle nebude nic snadného a zkouška pro hráče, řekněme té druhé vlny, kteří si mohou říct o místo v základu, tady dobrá akce a to je Chiesa, který může pálit a tohle byla solidní prudká střela, ale těsně minula bránu. V 15. minutě Federico Chiesa takto málem propálil Birkyho. Jinak vzhledem k tomu, že nám to hra nenabídla před zápasem, tak tady ještě tedy ukážu sestavu, v jaké jsme nastoupili proti Švýcarům. El Shaarawy, Chiesa, křídla, Cutrone, Hrot, Barea, Jorginho, Pellegrini na středu a obrana Pezzella, Izzo, Romagnoli, Florenzi a v bráně tedy Perin. Fernandes. Dobré přenesení na Zubera, ale Florenzi se stihl vrátit. Perin tady zase nebude mít moc času na nějakou rozehrávku a přicházíme o míč a také dostáváme gól. 20. minuta a Perin musí lovit míč ze sítě a je to Serdan Shaqiri, který rozradostnil domácí fanoušky, no tady bohužel jsme ztratili ten míč. Velice pěkná přihrávka, blesková reakce Shaqiriho a Perin nedokázal zareagovat. A měl být trošku lépe pohlídaný tím hráčem. A měl ho bránit trošku těsněji. Ale nedá se nic dělat. 20. minuta a prohráváme poprvé tedy. Ale nevzdáváme se. Pellegrini, tohle nevyjde na El Shaarawyho. Sice se to tam se štěstím někam odrazilo a tam to vypadá na zranění. Tam se náš hráč svíjel, ale už je zhůru a zvedl se dost rychle. Takže snad to byla jenom nějaká simulace. Teď pozor, dobře Zakaria na Shaqiriho, ten teďka může upalovat kopředu. Ale rozhodl se s chladnou hlavou vrátit míč zpět a podívejte se, jak nás rozebírají. Perin teď musel chytat neskutečný výkon Švýcarů a ukazují, proč jsou druzí v tabulce. Tak tohle jsem upřímně nečekal a trošku mě zaskočili. Pozor tady na ten míč. Tam je vysoký hráč, ale asi se bude opakovat ještě jednou rohový kop, tentokrát z druhé strany. Švýcaři tam mají docela hromotluky některé, tentokrát to jde na blížší tyč a to byla reakce obránce, snad to ani nebyl Perin, který to zachránil. A další střela, Švýcaři nás drtí neskutečným způsobem, tak to je opravdu velice odlišný zápas oproti Bulharsku a vypadá to s námi velice špatně zatím. Pellegrini. Cutrone, Barella, podrží míč, raději počkáme, jestli nám tam naběhne více hráčů a Jorginho vrátí zpět. Teďka El Shaarawy, táháme to zatím přes střed, teďka se tam nikdo nenabízí, protože Shaarawy je právě na středu, vrátíme to na Pezzellu. Teďka naopak není nikdo na středu, pojďme přinést hru, tady bude Florenzi. Problém se zpracováním, povedlo se mu to ještě předat kam potřeboval, stále Florenzi, podrží si míč a měl by ho co nejrychleji dostat na Jorginha, ten zkusil propasírovat ten míč, ale naopak, z toho je průsera protiútok. Shaqiri, Shaka, tady je Embolo,
To je masivní síla ve švýcarském nároďáku. Poslední dobou skutečně ten tým má kvality. Je za patičkou na rozběhnutého Florenziho, to se mu povedlo, trošku pro diváky parádička. A dobře mezi obránci. Ještě tam bude Chiesa, který by měl přetáhnout ten míč na Barelu, ten nebude moci střílet. Tady bude ale Pezela, který zkusí překvapit takovým plachťákem, ale bylo to příliš pomalé. Dobře, rychle vybojovaný míč. Pellegrini na úplně volného Chiesu. A tady bude Birky. Nicméně to nechytl, pouze vyrazil. A tak můžeme ještě rychle dostat ten míč k zakončení. Pellegrini pálí a Birky chytá. Tak teďka jsme se trošku dostali do hry. A zaplavili Birkyho pár střelami, ale zatím tady odolává. Máme ale rohový kop. Je to El Sharawi, který tam posílá míč na blížší tyč a Zakaria ho uklízí do bezpečí. Ale můžeme pokračovat a pokusíme se co nejrychleji. Přece jenom čas nám bude mizet a tady jsem udělal totální prasárnu. Myslel jsem, že ho obstřelím tím centrem a neobstřelil jsem. Zbytečně jsme přišli o míč a pozor, ještě se tady žene dopředu Zuber a tohle byl asi pokus o centr, ale nepovedený. Poslední minutky prvního poločasu a tady je Chiesa, zatím úplně osamocen, stále Chiesa. Ještě tam najde Pellegriniho, ten byl příliš rychlý, přesto se dostal k zakončení, ale nedokázal to poslat s takovou přesností kvůli té rychlosti, s jakou by potřeboval a tak rozhodčí ukončil první poločas za stavu 1-0 pro Švýcary zásluhou tohoto, jak to říct, macka. Pellegrini nachází Chiesu. A je Chiesa, když se pokusí vytancovat toho hráče, poslat tam míč do 16, ale myslím si, že o ty centry se nemusíme pokoušet, tam Švýcaři jsou v tomto velice dobří. A budeme to muset vymyslet nějak jinak. Tady snad poprvé Shakiri obran o míč na poprvé i na podruhé, tady rychlý protiútok. El Sharawi, stále El Sharawi, nevyšla ta přihrávka, kam měla jít, nedaří se nám, vůbec se nám nedaří. Přesto zůstáváme u míče. Babu tam teďka dotírá na El Sharawiho, teďka zkusí prudkým pasem najít Barelu. Tady bude lépe postavený Jorginho, který zkusí z dálky, ale ne, takhle to nepůjde prostě. Tady naopak zase velký problém na druhé straně, tohle bylo čisté, ačkoliv hodně ostré, Romagnoli. To nemá úplně snadné, ale nakonec si s Pezelou nějakým způsobem poradili. Teďka to taháme. Bože můj, to je katastrofa, co předvádíme v tom druhém poločase. To si říká o gol, to si říká o gol, tady bych nemohl říct ani popel, kde bychom ho dostali, protože si ho zasloužíme. A možná se jeden blíží z rohového kopu. 56. minuta, zatím jsou stále blíže k výhře Švýcaři a teďka mohli být mnohem blíže. Patrick Cutrone se zapojuje do útoku. Zkusí tam najít na křídle Chiesu. Tady je Pellegrini, který tam bude mít dost času. Stále Pellegrini. Chce to... No já jsem se bál centrovat, protože ty centry nám nevycházely, tak jsem prostě zkusil tam najít nějakou skulinku, abych to tam propasoval. Hráčů jsme tam měli dost, ale... Tam prostě místo nějak nebylo. Střídají Švýcaři, my můžeme pokračovat. A Chiesa tady přichází o míč, byl zbořen a bylo to čisté, takže tady nemůžeme si stěžovat, ale ještě máme šanci pokračovat. A Jorginho zbaven míče, nedokázal se zorientovat, nevěděl, kde má ten míč a potom o něj přišel. A to je Shakiri, který málem zopakoval svou parádu z posledního mistrovství světa nebo mistrovství Evropy. Neskutečná nádhera v jeho podání a málem to skončilo v síti. Dámy a pánové, budeme tady mít střídání, budeme tady mít taktické změny. Pokusíme se trošku vytáhnout naši formaci, trošku ji zútočníme, posuneme tam ofenzivního záložníka místo defenzivního. Budeme tady mít také střídání a na hrot půjde silový hlavičkový hráč Belotiza Cutroneho, na kterého zkusíme vysílat centry. Tady je Chiesa, předává na Barelu. A nyní by to chtělo ten
zmiňovaný centr, ale teďka si tam všichni naběhli úplně nějak nesmyslně, všichni byli, jakoby nikdo nebyl vzadu, na vzdálenější tyči, všichni byli tak nějak podivně postaveni. A je tady další střídání, Emboredolu nahradí ho Albion Ajeti, tady Florenzi má volného Chiesu. A teďka se vůbec nepohodli kluci a naštěstí končí míč opět u nás. No tak běž tam dopředu, přesně tam. Tentokrát to vyšlo, míč na blížší tyč, ale Birky zatím skvělý výkon. A tady vůbec nikdo není z druhé vlny z našich hráčů, všichni se na to dívali, zpozdálí a nechali tam Švýcary hrát a doběhnout si pro ten míč. A bude z toho protiútok. Ale Florenzi, bohužel, mačkal jsem vybojování míče a dostal jsem se k němu dříve, než jsem myslel, čili hra to vyhodnotila jako střelu. Co se tady píská? Tohle doufám je ofenzivní faul Shaqiriho a ne, tak je to offside, už jsem si řekl, že penalta. Vůbec bych se nedivil. Už jsem viděl i šílenější penalty odpískané ve FIFA. Pojďme kopředu. Tady je čerstvý Bernadeschi, který tam má Belottiho, ten se zapojí do toho útoku. Zkusíme vzduchem, tady je právě Belotti, který palí a je to tam! Tak pár minut poté, co se Belotti dostal do akce, posílá míč do sítě a střídání se vyplatilo. Neudělal to tady hlavou, jak jsem měl v plánu, ale přesto skóruje. A tohle je velice důležitý gol. Tady už jsem měl takový špatný pocit, že prostě vůbec nic se nám nedaří, nic nám nevychází, že to je takový ten zápas, kde prostě to nedopadne dobře, ale taktické změny a střídání pomohly, zabrali a srovnáváme na 1-1 a je vše ještě otevřené. Dalo by se říct, že v podstatě o nic nejde, ale tohle je prostě nároďák, za nároďák bojujete vždy na krev, teda pokud jste dobrý a správný fotbalista, tak byste měli vypustit duši, když máte na sobě národní dres. Takže chceme za každou cenu uspět. Tady pozor, tady se nám rodí velké nebezpečí, to je Spielmann, ale dlouho váhal s tou přihrávkou a nakonec zaběhl až k čáře a míč se dostal pouze tady na rohový kop. To neznamená, že je nebezpečí konec, ale nyní už ano. A tady Bernadeschi může upalovat kopředu, ale bude pokryt, tady bude Chiesa, na poslední chvíli Barella zkusí, dobře, Belotti teďka nachází Chiesu a ten, yes, je to tam, tak to byla parádní akce a otáčíme utkání z 1-0 na 1-2 a je to znovu Mr. Belotti, který udeřil opět, kdy velice dobře pochopil, už nevím, kdo to byl, jestli Chiesa, že po zemi to tam nepůjde, přeloboval takto obranu a zvolá je krásně Belotti do protipohybu Birkyho. Posílá míč do brány a otáčíme. Tak to je skvělý obrat a kluci ukázali, že mají charakter, že mají hlad po těch vítězstvích a že nenechají si nic líbit a je to tam. Dva góly bylo tyho během 6 minutek a otáčíme, ale stále není všemu konec a Švýcaři dokázali, jak jsou nebezpeční. Takže musíme pokračovat. Pedzela na El-Sharaviho. Když se pokusí udělat kličku, která mu nevyšla, tak zbytečně přicházíme o míč. Tohle se měl vyřešit jednodušší cestou. Tohle už se nesmí opakovat, podobné situace. Tady dobře a že ty tělem sklepl po Kolerovsku na svého spoluhráče. A tady je znovu právě on u míče a dobře, vyřešeno našimi hráči. 85. minuta. El-Sharavi. Vyhl se tomu skluzu velice dobře a uvolnil tak prostor pro Pedzelu. Stále Pedzela pošle tam míč, pokusil se najít Belottiho, ale ještě mohl chviličku jeden, dva kroky počkat. Myslím, že Belotti by se tam dostal do lepší pozice. A teď pozor, Ajeti zdá se dost aktivní poté, co se dostal na trávníka. Dobře, Pedzela. Minulém utkání jsme ho nemohli vidět. Nyní dostává příležitost a výkon zatím solidní v jeho podání. Teď ale pozor, poslední minutky utkání. Tady je Shaqiri, který si počkal s tím centrem až na poslední možnou chvíli. Ještě odražený balón a Romagnoli teďka
trošku pozdě reagoval. A my už teďka potřebujeme jenom ten míč uklidit do bezpečí, udržet co nejvíce, co nejdéle Švýcary od naší brány. Je ještě dlouhé 2 minuty. Myslel jsem si, že už je konec, ale ještě je to pro 91. minuta, 92. Babu, dobře, dobře, to byl Jorginho, který tam pomohl a vybojoval míč. No a teďka nám nezbývá nic jiného, než to odkopnout, co nejdál můžeme. Ale tady jsme prohráli v tom hlavičkovém souboji a to je špatné, to je špatné, to je špatné, to je špatné, Freuler. A Perin. A teďka nemá kam pospíchat, nemá kam pospíchat a vítězíme i po druhé za sebou. Tohle bylo mnohem, mnohem těžší, náročnější než proti Bulharům, ale podařilo se nám pokořit i druhý nejlepší tým v tabulce. A jasně jsme potvrdili, že jsme si první místo v naší skupině zasloužili. S výrazným náskokem tady končíme první v kvalifikaci na mistrovství světa a Itálie se podívá na ten závěrečný turnaj, kam samozřejmě patří. No a pro mě jakožto lodivoda druhý zápas, druhá výhra. 12-9 na střely, Švýcaři nás dokonce přestříleli, 45-55, ale držení míče hraje v náš prospěch, nejlepším hráčem zápasu zvolen náš borec Federico Chiesa. Peloty také devítka, ačkoliv nehrál celý zápas, tak se předvedl myslím parádně a jeho zásluhou především jsme tady otočili na 1-2. No a to by mělo být vše, co se týče kvalifikace na mistrovství světa. Nakonec tedy 10 zápasů, 8 výher, 1 remíza, 1 prohra, 28 skóre, 25 bodíků z 10 zápasů a zakončili jsme to myslím velice solidně. Trošku jsem se bál, ale nebylo to tak špatné, nebylo to tak špatné ty úvodní zápasy a mělo by se to jenom zlepšovat a zlepšovat. Bulhaři nakonec tedy nějaké ty bodíky mají na svém kontě, 2 bodíky na posledním místě. No a Řecko 3., 4. Rusko, 5. Norsko, 6. poslední Bulharsko. Bohužel nemůžeme se podívat na ostatní skupiny, ty prostě nevidíme. Simuluje se tady ve FIFA pouze ta část, které vy se přímo zúčastníte, ostatní týmy tam budou asi naházeny nějak náhodně. No a tady máme nějakou zvláštní zprávu, že rekordní vítězství pro Molinka v jeho druhém zápase, tak se podíváme, o co se jedná. Jaký rekord to je? Italové byli vítězní proti Švýcarům a zajistili si dobré vítězství. OK, takže není to jako rekordní vítězství, ale Itálie zaznamenala vítězství, protože dá se to v závislosti na smyslu věty přeložit 2 způsoby, to slovo použít 2 významy v češtině. Takže není to rekordní vítězství, ale Itálie zaznamenala vítězství. No tak jsem si říkal, že takhle rychle bych trtil nějaké rekordy. Ne, ne, nestalo se. No, dámy a pánové, to bude pro dnešní díl vše. Tolik tedy k úvodu za italskou reprezentaci. My se nyní vracíme do Anglie zpět k vlkům a uvidíme, jak budeme pokračovat. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím. Mějte se krásně a brzy naviděnou, naslyšenou.